Ahoj, já vás všichni vítám u mého nového videa. Dnes to teda bude candle haul. Mám tady opravdu hodně svíček, ani jsem to nepočítala, takže můžete to zkusit počítat vy. A jdeme teda rovnou na to. Já začnu jinýma značkama a skončím jako vždycky u Yankee Candle. Tak, jako první mám tady od DW Home a je to Banana Smoothie. Takováhle krásná svíčka. Já jsem ji kupovala na Notinu, když tam měli vlastně 20% slevy na svíčky. A tady tahle svíčka má 255,71 gramů. A miluju banánové vůně, takže jsem si říkala, jo, DW Home, tu značku už znám. Má intenzivní vůně, má reálné vůně, těšila jsem se na ní, bohužel. Já jsem ji teda ještě nepálila, ale zklamala mě takhle zastudená. Protože ten banán tam jde úplně lehce, opravdu jenom lehce cítit, a to nezralý banán. Jo, není takový ten sladionký, prostě když si uděláte smutíčko a teď tam dáte třeba vanilkový cukr a tu, jo, tož mléko nebo smetanu. Tady prostě cítím lehce něco nasládlého a prostě nezralý banán, takže jsem zvědavá, jaká bude potom po zapálení, takže uvidíme. Tak a jako druhou od DW Home tady mám Energize. Je to mandarin and cedr, takováhle nádhera. A za tuhle krásku děkuju Lucince, takže Luci zdravím. A tohle je boží vůně. No, ještě teda, tady tahle svíčka má 428,08 gramů. Je to, myslím, taková ta větší, nevím, jestli úplně ta největší, oni mají ještě úplně takové ty obrovské, ale řekla bych, že tohle je jako ta klasická velká od DW Home. Na rozdíl od té Banana Smoothie, tahle už má teda dva knoty a ta vůně, páni. Já miluju mandarinky, miluju mandarinkovou vůni, chtěla jsem nějakou, ale reálnou. Já jsem měla od Country Candle jsem měla vyloženě svíčku mandarin. Poslala se mi dál, pálila se mi, byla šíleně intenzivní, to by provonilo tělocvičnu. Ale nebyla to prostě jenom mandarinka, čistá mandarinka, to byly vyloženě citrusy a mě to až štípalo prostě do nosu, když byla tak intenzivní. Ale tohle je to mandarinka a jak je tam prostě ten cedr, tak je to tak zpříjemněné, že to není vyloženě taky agresivní. A opět tam cítím ty sladké mandarinky. Boží vůně, opravdu, takže na tuhle se těším. Jaká bude po zapálení a věřím, že bude i tahle intenzivní a že z tahle budu nadšená. A to jsem šla do ní naslepo teda. Tak, končíme DW Home a mám tady jednu svíci od Ghost Creek a to Red Velvet Cupcake. Takže tahle kráska. Mám ji takhle pálenou. Vyměnila jsem ji, chtěla jsem vyzkoušet Red Velvet i od jiné značky a co k ní chci říct, tohle je nejhezčí vůně Red Velvet, kterou jsem prostě cítila. Já osobně jsem tuhle svíčku ještě nepálila, ale takhle za studena. Tam jde cítit prostě příjemně to těsto, krásně ta vanilka, cítím tam lehce čokoládu, což to strašně obzvláštňuje tady tuhle vůni. A musím říct, že líbí se mi ještě víc než Yankee Candle. Já jsem měla Red Velvet Cupcake od Bath & Body Works. Tu jsem teda nepálila, poslala jsem ji dál, ale byla jí hodně podobná tady téhle. Taky tam byla, nechci cítit ta čokoláda, ale byla víc intenzivnější a to už na mě bylo, nebo by bylo zatepla až moc. Jsou zvědavá na tuhle není tak úplně intenzivní, ale jako Ghost Creek provoní, má dva knoty, takže úplně super tahle značka. Tak, když jsme u toho Red Velvetu, tak tady mám Red Velvet Cupcake ještě od jedné značky. A to od značky Candleberry. Vypadá takhle. Má teda takhle dvě barvy. A co k ní říct? Já jsem s touhle značkou vůbec neměla zkušenost. Chtěla jsem vyzkoušet, jaké ty svíce jsou.
A v minulém videu jste mohli vidět, že jsem si koupila i nějaké vosky na zkoušku a mám vlastně dvě svíčky. Takže mám první tady tu Red Velvet Cupcake a musím říct, že já už jsem ji teda pálila, jak vidíte. Je to autentická vůně Red Velvetu od Yankee Candle. Opravdu, jak za studena, tak za tepla, je intenzivní, takže kdo má rád Red Velveta od Yankee Candle, určitě vyzkoušejte i tuhle, protože je opravdu, já bych řekla, že to je prostě totožná vůně. Takže za mě super. No a pak tady mám od Candleberry ještě jednu svíci, která teda je pro mě za zklamání oproti tomu Red Velvetu. A je to Whipped Hot Cocoa. Takže takhle. Takže nějaká horká čokoláda. A taky už jsem teda pálila. Musela jsem vyzkoušet, jaká bude i tahle svíce. Protože z toho Red Velvetu jsem byla nadšená. Z téhle tak nadšená nejsem, protože je hodně slabá, musím říct, že větší prostor neprovoní, je to do malého prostoru a lehce je tam cítit jenom ta čokoláda, opravdu lehce, převažuje to vanilka, jo, převažuje to sladkost vanilky a ta čokoláda je tam, nebo smetany a vanilky a ta čokoláda je tam tak prostě v pozadí, jako vůně hezká, ale čekala jsem tam víc tu čokoládu, takže za mě tuhle. No a jsme u Yankee Candle, takže pojďme na to. Mám tady malý dekor a je to Vineyard. Takže takhle hrozínek. A to je prostě úžasná vůně hroznů. Je to připravená hroznové žvíkačky. A je teda velice intenzivní. Já Vineyard mám ve vosku, jinak mám Toscan Vineyard teda. Oni ty vůně jsou si ale dost podobné. Ale mám takhle i malý dekor Vineyard. Tak, mám tady střední Housewarmer a je to Paradise Spice. Taky určitě známá vůně, u nás nedostupná. Je to vůně banánu a badiánu. Opravdu krásná, intenzivní vůně. Já jsem ji teda ještě nepálila, chtěla se vám ji takhle ukázat novou do videa, i když tady mám už fakt jakože snad před Vánocema někdy, kdy mi došla. Já jsem měla miminko. Miminko jsem teda poslala dál, protože jsem na Facebooku ve skupince vydražila tuhle střední, takže budu si pálit tady tuhle. Tak a jsme u velkých Housewarmerů, takže pojďme na to. A jako první mám tady Cranberry Ice. A tu jsem vlastně spolu s tady tou banana smoothie objednávala právě na tu Notinu, když tam měli tu 20% slevu a Cranberry Ice. No, já jsem Cranberry Ice kdysi měla ve vosku a moc se mi ten vosk líbil a říkala jsem si, že kdybych někdy narazila na svíci, takže bych klidně jako se nezlobila a šla bych do ní. Já jsem ji teda ještě nepálila a obávám se, že možná ani pálit nebudu. Já totiž nevím, mě v té svíčce něco vadí. Já prostě, když k té svíčce čichám díl a díl, tak mi tam začíná něco vadit. Ona ta vůně jako takhle je pěkná, ale já tam cítím prostě nějaký alkohol. Já když jsem se dívala na tom Notinu na složení té svíce, tak jsem si říkala paráda, jo. Jo, už předtím se mi líbila ta vůně, i za tepla, i za studena, složení parádní, prostě jdu do ní, ale mně to připadá nějaká brusinková vodka, nebo já nevím, prostě nějaký alkohol, takže se obávám, že asi tohle nebudu ani pálit a pošlu dál, ještě uvidím, ale asi jo. Tak, pojďme dál. A mám tady Yankee Candle Sage and Berry s takovou etiketou, s takovou vintage, retro etiketkou. A to je krásná vůně, taky jsem ji teda nepálila, chtěla jsem ji ukázat. Krásná vůně bobulovitého ovoce, je taková nasládlá, trošku štiplavá a je zpříjemněná právě tou šalvějí. Moc se mi ta vůně líbí.
Není taková agresivní, je taková i relaxační, říkám, lehce nasládlá a ta šalví tam dává úplně takový krásný tón té svíce, té vůně, takže na tuhle jsem taky zvědavá, jaká bude za tepla. Tou intenzitou si nejsem úplně jistá, jaká bude, protože takhle za studená je taková střední intenzity, takže uvidíme, jak provoní ten můj prostor. Tak, další, kterou tady beru, je Berylicious. Mám takhle berylku. Za berylku bych chtěla poděkovat Zuzance, jestli se dívá. Zuzi, ahoj. Takže tady mám Berylicious. A co bych k ní chtěla říct? Ona vlastně i, když se podíváte na etiketu, tak na etiketě je prostě borůvkový koláč se smetanou. Ten, kdo má rád takové ty pečící vůně a vyhledává vyloženě vůně pečení, tak asi bude nejspíš zklamaný, protože já tady vůbec prostě nějaké těsto, nějaké pečení necítím. Tam jsou prostě borůvky se smetanou, ale nejsou to úplně typické borůvky a smetana za mě. Mně to prostě připomíná, já totiž mám vosk z Ameriky a ten jsem zkoušela a mně to prostě připomíná arabesky, jo, ty bonbony arabesky na stromeček. Já nevím proč prostě, ale mě to připomíná takové ty gumové, to želé prostě takové nasládlé. Vůně je to hezká, moc se mi líbí, to ano, ale úplně bych to jako nějaký borůvkový koláč neříkala, že to je borůvkový koláč. Tak, jdeme dál. Další mám tady takovou krásnou oranžovou a je to Magic Cookie Bar. Tuhle krásku a u téhle musím teda říct, že to je intenzivní jak prase. To je jedna z nejintenzivnějších svíček za celou moji dobu, kterou jsem měla. Nevím teda za teplá, ale určitě bude, protože já jsem z tady té kolekce měla tu pistáciovou a to teda pání jako to byla síla jak hrom, takže tuhle si myslím, že to bude úplně to stejné. A tady, to je vůně pečení, to je prostě piškot, vanilka, karamel, tam to je karamelové jak blázen, ale chce cítím čokoládu. Krásná vůně, měla jsem několikrát vosk, ještě několikrát do zásoby vosk mám, protože jsem netušila, že by se ke mně mohla dostat i svíce, nakonec se ke mně dostala, jsem za ní ráda a na příští zimu určitě si ji ráda budu pálit. Takže Magic Cookie Bar. No a teď už se dostáváme tady do takových těch lehčích, sladkých, možná vůní. Mám tady červenou a mám tady Sweet Strawberry, takže jahůdky, sladké jahůdky. Tahle svíčka je u nás ukončená a popravdě mě ani nikdy nelákala. Nevím proč, já vždycky, když je něco jahodového, málo co mi voní autenticky jako jahoda. Většinou je to taková pro mě umělá jahoda, ale musím říct, že tahle svíčka mě opravdu velice překvapila. Ta její vůně je vyšší intenzity a já, když jsem si k ní, vždycky, když si k ní přičichnu, tak se mi prostě vybaví, když jsem jako malé děcko, no i teď samozřejmě jím z jahodovou dřeň, ale úplně, když jsem se těšila, když mamka udělala jahodovou dřeň a prostě úplně jsem ji ujedla, protože já když zavřu oči a čichnu té svíčce, tak to je prostě jahodová dřeň. Nádherná vůně, jo, taky říkám, povedená, škoda, že ukončená vůně teda, protože tuhle si budu šetřit. Tak, když jsme u těch jahůdek, tak tady mám teda ještě jednu taky ukončenou a je to Strawberry Buttercream. Takže nějaké jahody se smetanou a to úplně odpovídá. Tady jsou to opravdu reálně nazbírané čerstvé jahody, ne jahodová dřeň, ale jahody. A opravdu nějaká šlehačka nebo smetana, vanilka, krásná vůně, střední intenzity. Taky jsem zvědavá, jaká bude za tepla. A prostě ty jahody mě nějak dostaly, no. Na to, jak jsem prostě se vyhýbala jahodovým svíčkám a vůním, tak mě obě dvě mě prostě dostaly, jak jsou reálné a jak krásně voní. Tak, mám tady další a je to Grapevine,
nebo jak se to čte, Grapevine and Oak, což je vinná réva a dub, taková krásná svíčka. No a tahle vůně je teda taky velice intenzivní za studena, takže to bude určitě taky silák. Já tam úplně jako hrozno, já tam hrozný úplně necítím. Je tam něco nasládlého, možná to budou ty hrozný. Uvidím, jak ta svíčka bude zatepla. Ale já tam cítím hodně citrusy a cítím tam jehličí. Opravdu tam necítit jehličí. Pro někoho by to mohlo být až záchodová vůně. Mně se teda líbí, ale někomu by určitě mohla připadat jako záchodová vůně. Takže nevím, jako vinná réva a dub. Necítím tam úplně tady tohle složení. No a blížíme se ke konci. Mám tady dvě poslední vůně. A jako předposlední, taky je červená. A u nás, myslím, tahle vůně ani dostupná nikdy nebyla. Tohle teda americká svíčka, je z roku 2013 a je to Sweet Melon. Tahle kráska s krásnou etiketou těch melounů. A já mám ve vosku Juicy Melon. Juicy Melon je vůně teda vodního melounu, ale mně to přišlo v tom vosku, ještě jsem ho teda nepálila, ale takhle zastudená mi v tom vosku to přišlo až trošku umělé, nebo taková žvíkačková nějaká vůně. Ale tohle, paní, tohle je reálná vůně prostě opravdu melounu, ale nejenom vodního, ale opravdu všech, co vidíte na té etiketě, toho cukrového, a ne, jak se všechny ty melouny jmenují, ale opravdu svěží, lehce nasládlá vůně a teď těch melounů, toho cukrového, vodního, opravdu. A bože, krásná vůně, na léto bude úplně parádní. Jo, za tuhle jsem taky ráda. No a poslední jsem si nechala takovou tu třešničku, takovou tu poslední tečku a je to od Yankee Candle. Tahle kráska z limitované edice s takovou nádhernou etiketou. Je to z limitované edice Summer Love a svíčka se jmenuje First Kiss, takže první políbek. Má krásnou barvu, říkám krásnou etiketu až takhle dozadu. Tahle svíčka je z roku 2012 a Já jsem ji vlastně dávala i na facebookovou skupinku, co mám, takže určitě můžete se tam přidat, dávám tam vlastně svíčky a píšeme si tam o svících. A já jsem tam dávala, že mi ona mi tahle svíce voní jak nějaké bombonky, ale já vždycky takhle mě projdu, já vždycky se tak čichnu a věděla jsem, že tam je něco známého. Je tam prostě ovoce, je tam krásně šťavnaté, nějaké taky bobulovité ovoce, nějaké maliny, jahůdky, prostě nějaké letní ovoce. Je trošku sladší, možná i vanilka, ale já furt jsem tam v ní cítila něco hodně známého, ale furt jsem si nemohla vzpomenout. Až dneska, když jsem si říkala, že budu točit tady tohle video, tak opravdu jsem k té svíčce čichala snad 20krát prostě. A furt jsem si v hlavě říkala, co mi ta vůně připomíná, co by to mohlo být, protože já jsem opravdu na to nemohla dojít. Já jsem na to, doufám, došla. A jsou to fialky. Jsou to prostě fialky. Takže ovoce letní nějaké a fialky. Je to zjemněné fialkou. Bože, ale to je tak nádherná, opravdu nádherná vůně, že já nevím, jestli si tuhle někdy zapálím. Asi jo, protože já říkám, že já jsem palič a já svíčky, co mám, prostě budu pálit. Ale tehle mi bude obzvlášť líto, ale jako chci si užít i za tepla, no, tak uvidíme. Ještě vám jenom ukážu tu etiketu, že je opravdu krásná. Tak, to by bylo všechno z dnešního candle haulu.
Říkám, nemám spočítané, kolik svící se vám tady ukazovala, určitě jich bylo dost, to já vím. A už se mi tady hromadí zas další, takže se můžete v brzké době těšit určitě na další candle haul. Tak jo, já vám děkuju za zhlédnutí a těším se u dalšího videa. Ahoj!